Dobrý den, pane Karle. Dobrý den. My máme první díl takhle našeho projektu, co jsme si vyrobili, a vy jste hned takhle přijal pozvání. Ano. Děkujeme mnohokrát. Není zač? Pane Karle, jak se máte dneska? No, mám se dobře. Máte se dobře? Ano. Užívám si celýho dne, i když prší. I když prší. Jste mi tady předtím řekl, že máte nejradši jaro a podzim. Ano. Tohle to je takový... No, to je spíš na ten podzim, no. To je spíš na tohle je podzim, no. Přestože máme červensko. Ano, tak. No, ano. Pane Karle, kolik je vám let? 74. 74 let, ano. To je krásné číslo. No, ano, no tak, jak se vymenuje. No. Jaké to je být 74 letý? No pro mě, jako, když to vemu jako ze sebe, tak já mám, ne, že říkám, že by ze sebe, já mladíka, to nedělám, ani to nejde už, jo. Ale furt ten Big Beat je ve mně, jo, a protože jsem toho zažil strašně moc za Komančů, jo, i, jo, tak furt cítím, jako kdyby byl na těch koncertech, a nebo jak jsem si kupoval knížky mladé, že furt se to, jako ve mně, kdyby byl tam ledos, jako, no. Takže když jste byl mladší, tak jste hodně lítal po koncertech. Ano, já vím, že teďka rád posloucháte rock and roll a desky. Ano, si kupuju furt. A co je vaše nejoblíbenější? Na Stouni, jo. Stouni. A to jste viděl jste živě někdy? Třikrát a potom teď jsem byl u kamaráda v Táboře, to je taky blázen ještě vyšší než já, tak mi vydali tady desku, tak mi ji pustil a já jsem bych si ji koupil, no, že 1100 je 1100, že? 1100 je 1100. Ano, stojí 1100 korun, jo. Tak si to nemůžu koupit, ale že se mi je to jako název teda a videoklip mi pustil, no to je nádhera. Jo. Děci jsou perfektní. Ty jedou jak sax, no. No, no tak deska se mi líbila. Stouni už taky fungují, ale celkem dlouho, že 50 let? Posloucháte od malička? Ano, no mám desky všechny. Zajímavé. Všechny, mimo týnový, no. A posloucháte na gramofonu? Ano, mám gramofon, no. A normálně si to představuju teda tak, že vy přijdete, pustíte si tu desku, vyberete si, kterou chcete nejvíc. Ano. A potom jenom sedíte a posloucháte? No ano, já jsem to zdřív, že jsem si u toho čet a to nejde. Uh-huh. To nejde, protože tam prostě je muzika a já čtu, že jo. A tak musím tu knížku i tu muziku, že? A to ne. Takže jenom sedíte a máte třeba zavřený oči a ano, posloucháte. Ano, no a nebo když si přinesu větší desek těch, to desek, tak tam jsou třeba cenovky, že jo. Musím si dát cenovky, že jo, dávám si to do obalu, ty desky, tak přitom to třeba dělám, že jo. Nebo jenom sedím, udělám si kafe a popijím kafe, to jo. Někdy i panáčka, protože rokeři pijou pivo a pořádky, že jo. Víte, že když vám řeknu, že si myslím, že pro spoustu mladých lidí, tak by bylo nepředstavitelný si vzít tu hudbu, ano. Pustit si a prostě jenom sedět. Ano. Nevěděli, co mají dělat. No, to si myslím, to věří. Jestli mají prostě něco dělat rukama, jo, nebo ano, no. Že by nebyli schopní si jako jenom sednout ano. A poslouchat. Musíš se nějak zaměstnat, jo. Já nemusím, já sedím a poslouchám. A je vám krásně. Je to perfektně natočené, třeba ta deska je perfektně natočená. Jo. Uh-huh. Na Stouni, jo. Tak jenom ten poslech, to je perfektní. Ta nádhera prostě, no. Jaký třeba bylo vaše dětství? No, dětství, já jsem z vesnice vlastně, já jsem Jihočech. Dětství jsem měl perfektní, protože to vlastně Řečice je taková menší městečko, že jo. No a tam jsme měli partu kluků, no a tam se prostě byly zahrady a tam se řeklo za Humnama. A tam jsme prožili celý dětství. No a potom Řečici, odkud jsem, tam stavěli 10 let kulturák. Mm-hmm. 10 let to stavěli, jo. Okay. Tak tam jsme měli, že jo, jako kluci rodeo, jo, hráli jsme na sovětský vojáky a německý vojáky a tak dále, že jo. Háječek tam byl, no, Rybní takhle háječek, každý straně háječek, tam jsme chodili, jo, tak dětství jsem měl perfektní. Jako. Jo? No ano. Takže, ale řekl byste, že teda to dětství bylo perfektní hlavně kvůli zážitkům, kvůli ano, tomu, co jste prožil. Ano, těch má spoustu. Jaký je třeba takový nejlepší, co si pamatujete? Třeba tam byly Válenice, to byly takový kopce a tam jsme chodili sáňkovat s klukama. Uh-huh. Takový jeden kopec byl mínější, ten druhý byl dost prudký, těch už je to zavezený opatkama, že jo, to je jasný, že jo, to neexistuje. No a tam jsme se třeba vybili, já přišel k domů mokrej, že jo, matka mi nedávala, že jo, no ale tam jsme si užili, že jo, nebo jsme chodili na skalky, tam byly takový obrovský kameny, tam oni to pak rozstříleli, nebo to jako otevřeně, tam jsme si hráli, že jo, tam jsme se schovávali a tak. Jako dětství mám perfektní, to se nemůžu stěžovat. No. A řekl byste teda, že to nejlepší, nebo to, co vytvořilo to dětství, tak bylo prostě ty zážitky s kamarádama, ano. Takový ty
právě to, jakože až trošku třeba nekomfortní, že jste přišel celý mokrý a tak dále. Ano, a tak dále, no, jasně, no. A co třeba, když tohleto prostě slyší lidi, kteří sedějí doma u počítačů a prostě nezažívají to? No, protože oni třeba nežijou na té vesnici a teď už je něco jiného, že jo. Teď už tenkrát počítače nebyly, že jo. Tak, a i kdyby byly, že jo, tak naši by na něj neměli, že jo. To je jasný, my jsme byli tři, já mám ještě dvě ségy. Jo, no, ale tak jako mě to, jak to řeknu, úzovka nahrazovaly knížky. Mm-hmm. Protože už ve škole paní učitelka Kubíčková, ta učila ruštinu, češtinu, tak tam byl čenářský klub a to si pamatuju, už odsud jsem mi vždycky rodiče koupil nějakou knížku. Mm-hmm. No a to mě formovala právě ta literatura, že jo, film, a Big Beat, to se mi líbí. Mm-hmm. Nejvíc ze všeho, nejvíc. No. No, když mluvíte třeba o škole, tak jaká byla škola tehdy, jak to, co tam je zajímavého u vás? No, škola byla tenkrát stará, že jo, to bylo postavené z Rakouska, Ruska nebo z Apiní republiky, no a to tam to bylo jako dobrý, jako ta škola je dobrý, ale já jsem moc jako v tom nemlinkal, bo já měl trojky, čtyřky, pětky, ale nejvíc mě zaujala dějepis a literatura. Mm-hmm. Jo, to jako to jsem měl vždycky trojky, to jako bylo fajn. Mm-hmm. To mě formovalo právě tím knížkám, jo. Hodně často teďka třeba rodiče v téhle době tak inklinují k tomu, že prostě děti musí nosit perfektní známky, musí být perfektní ve školách. Ano, ano. Vy jste měl trojky, čtyřky. Já jsem měl trojky, čtyřky, pětky i fučení, že jo, ale jasně, já jsem to flákal, že jo, ale zase mě to už potom ty knížky, že jo, a potom fučení, později desky jsem si už kupoval, že jo, to už bylo něco jiného, že jo. Mm-hmm. No. Byl jste třeba i na party, jakože hodně, jakože chodil jste takhle na ty koncerty a no, na koncerty, jo. To jo, to ano, to jsem zažil dost, jako za Komančů to bylo dobrý. Takže se prostě dá říct, že rockerskou duši prostě člověka nejde vymlátit. Ne, to ne, to, a spoustu kapel jsem viděl, co teď už nehrajou, že, nebo jsou ty pánové už na pravdě boží, že jo, to už se dá dělat, že jo. No ale užili jsme si to a právě s tím kamarádem z tábora, no to bylo... To jsme byli furt nikde na nějakém ocetě, jo. A teď tam k němu jezdím perfektně, no. No a když teďka třeba v téhle době jsou lidi, kteří vlastně jakoby v životě nemají nic moc než tu party, ano. Že prostě přežijou ten týden pracovní, aby šli potom třeba šli. Někam prostě zakalit a tak rozumím. Dále, tak když se takhle ohlednete, že vy jste taky chodil na ty party, tak stálo to za to všechno? Ano, to stálo za to, ano. To se mi právě líbilo, že protože tam se člověk setkal s těma různýma lidma, co taky do toho. A já chodím na burzy desek, samozřejmě, že jo. Teď to bylo na Barče, byla burza, tam je vždycky, no. Tam jsou Němčouři, ty mají desky za stovku. No a tam už ty lidi já znám, že jo. No a vždycky se prohodíme nějaký slovo, to je blbý, to je dobrý, to si koupím a tak dále, že jo. To se mi líbí. Mm-hmm. Takže byste vlastně řekl, že je strašně důležitý, aby člověk měl v životě něco, nějakou zálibu, ano. Která je ale komunitní, že ano. Se tam potkáváte s lidma, bavíte se s nima. Tak, to se mi líbí. Takže ano. Když to jsou auta, ano. Videohry, prostě cokoliv, ano. Ale když to donutí toho ano. Člověka se spojit s dalšíma lidma. Tak, dalšíma, tak to je perfektní. Ano, ano. No a jak teďka vlastně tohle to všechno vypadá jako s odstupem let, když se na to takhle podíváte, protože mě je 30 let teďka. Ano, Já když si zavzpomínám na to, když mi bylo třeba 10, tak mi to ano. Přijde hrozně dálko. No, přijde mi to rozumím. Strašně dávno a přijde mi kolikrát, i když ano. To ani už nebyl já. Aha, jo. A teďka, když je to třeba 50 let, jak se na to koukáte? No tak já říkám, bylo to tady, že už je to zase jiný, že jo, musí to být jiný. Jasně, tu dobu jsem si užil, nebo jsem se ji snažil užít, jo, třeba i v tom učení potom, já jsem vyučený kovářem, takže tam to bylo jaký dobrý na tom intru, že jo, potom byla vojna, že jo, a tak dále, že jo, no a mě to jako, mě se to vlastně líbilo, když tady byli Komančové, že jo, tak jasně, nedalo se nic dělat, že jo. Mm. A v Praze jste teďka, nebo jste přijel? Praze jsem teďka, protože jsem tady našel v Praze moji druhou ženu, já jsem jednou rozvedený, zaplať pámbu. A ano, to myslím vážně, protože to bylo, s ní to bylo hrozný. Jak dlouho jste spolu byli v tom prvním stavu? Asi 3 roky. 3 roky? No a ona měla ráda jiné muže, abych to řekl. Aj. Měla ráda jiné muže. Aj. A dneska jsem třeba na tom myslel. Jo? Třeba jsem na ní myslel, že jo, teď je z ní stará bába, že jo. Mm-hmm. Byla krásná holka, že jo? Krásná ženská, že jo. No já jsem říkal, no, na každého dojde, že jo. No. A když si vzpomenu na to, co potom ona dělala, jak to dělala, že jo, tak říkal, zaplech pámu, že ona se se mnou rozvedla, prosím. No a já jsem začal jezdit do Prahy, jestli kupá desky, tak
za Komančů jsem obcházel ty superfony, že byly, že jo, a ty bazary, teda antíky, že, a tu a tam se tam něco našel. No a pak přišel revoluce, že jo, pak přišla ta obrovská vlna, že jo, těch desek, že jo. Tady jsem byl furt, pomalu v Praze. No a na Václavku tam, na Národní byl krám s deskama a tam prodávala moje druhá žena. No a ona mě vlastně zbavila, že jo, protože já, když jsem si tam našel vždycky větší počet desek, tak jsem si to nechal do tašky dát hejtmánek. A ona hned zjistila, jak se jmenuji, že jo, no a pak začala kolem mě kroužit, že jo, a to jsem já nevěděl, protože já jsem hrabal jsem se deskama, koupil desky a mazal jsem na vlak, no a ona začala, že jo, jak se jmenuji, jak zjistila, jak se jmenuji, že jo, tak tu a tam mě se prohodila, no a to bylo v pasáži, jak je na Národní, jak je Perštní, na Perštní. No a tam naproti byla hned hospoda v té pasáži. No tak na kafe, no tak jdem na kafe. No a pak už jsem sem vyžil pondělí, středa, pátek, jak to bylo v tom. A co se sem přestěhoval, jsem tady už před 20 let. A to... ženu už nemám, bohužel mi odešlo. To mě mrzí. A jak je to dlouho, co jste se poznali? No tak co já hlavu teď neřeknu, ale jo, přišel jsem sem v roce 1999. A milionům jsme tady oslavili. 25 let. No, tak to už jsem tady takhle v Praze, no. Takže jste s tou ženou byli taky nějakých 25 plus minus. Protože jste se potkali, když jste sem jezdil, takže... Ano, no, no, ano. To už asi byl rok. No pak jsem se sem přestěhoval úplně, že jo. Její syn jako byl nejdřív proti, no a když poznal, že nepiju, nekouřím a tak dále, že jo. Tak se sklidně, protože ona to v tom první její... Ona byla rozvěná, Monika. No a ten pán... Dospěl, že jo? No já zase nepil, že jo? Já si dám jedno pivo, dvě. No ale užil jsem si svoje taky, to jako. Jasně. To jsem si užil, nikdy to bylo na hraně. No a zjistil, když David zjistil, že jsem normální, tak to pak bylo v pohodě, že jo? A si myslím, že ještě baví to normálně. Jo, ten už je ženatý, rovně se nalabím dvě děti, mají, mám dvě noučata, ty už jsou školáci oba, no. No, no. Když jste odešel z toho prvního manželství, nebo teda když se to jste se rozvedli, tak tam museli zůstat nějaký šrámy na duši po tom, co ta žena dělala. Ano, no, no. No a jak ta další žena dokázala ty šrámy, jako abyste věřil, abyste do toho šel? Ano, protože ona jsem poznal, že to bylo úplně něčem jiným. Že? Ona nebyla jako ta, že ta moje první cigareta, kafe, jo, kamarádky, drbání, to mohla voda do večera sedět a chodit jenom drbat, že jo? No a potom jiný páni, že jo? No. No a ona pak sama řekla, že se mu rozvede kvůli deskám, protože kamarád s táborem mi vozil desky, ale to byla vždycky jedna, dvě deska za měsíc, za půl roku, že jo? To nebylo žádný. No ale oni to posloužilo na ten rozvod. Nějaký důvod. Ano, měla důvod, že jo? No tak jsme se rozvedli, no, tak ona si to přála. Že? Takže vás postavila mezi desky a mezi jí a vy taky, tak běž. No, já jsem to neměl jako bojku, tak co? No. Ona tam měla pak jiný pány, že jo, to bylo její věc. A co byla vaše nejoblíbenější věc na Monice? No na Monice bylo, že byla hodně tolerantní. Já jsem si mohl kupovat desky, chodil jsem na koncerty, protože David byl pak velký. Student, pak odešel úplně z bytu, protože oni měli velký byt a oni měli to za dva byty. No tak on odešel do toho druhého bytu, to ten chodil s tou Janinou. No a já jsem si mohl chodit na koncerty, kupovat desky a chodili jsme do kina, do hospody a do divadla. No. To jsme chodili, my jsme neseděli doma. No a já jsem si ještě kupoval desky, že jo. Jsem řekl, hele, oni tam mají tam tu desky, já bych možná, hele, tak potom, tak až budou peníze, tak se tam dojít, kup si to, že jo. No tak takhle, byla tolerantní, ona to tolerovala, ty moje desky, že jo, koncerty. On říkal, jen jdi, nebudeš sedět doma s bábou. Ona mi to takhle řekla, že jo, ten koncert. Pak jaký to bylo, no perfektní, že jo. To je hezký, to je krásný. To je, ona úplně byla opak té Juliny, že jo, to bylo. A mně se hrozně líbí, jak jste řekl, že vlastně ta první žena jako cigaretkou kafe, vy vlastně nekouříte, občas si dáte pivo. No a panáka. Takhle když jste vlastně takhle prošel ten život, tak když se kouknete retrospektivně, tak to kouření a alkohol jako ve velké míře, ano, samozřejmě, asi není úplně dobrý podle vás. Ne, já myslím, že ne. Já jsem taky kouřil. Třetím rokem v učení jsem začal kouřit a do vojny jsem kouřil, pak jsem to nechal. Že? Já jsem na tom nikdy nic neviděl, že jo. Natáhnu kouř, to se pak zase a furt, a to není, že jo, když mám kořálku, tak se naleju,
Buď je mi dobře, tak je mi špatně teda se mně, ale něco si užiju. I s tím pivem, a tady si neužiju nic. Takhle já to beru. Každý to bere jinak. Jo. Já nevím. To kouření, jo, nevím. Máte třeba i nějaké vzpomínky, dejme tomu do toho dětství dál, které třeba nejsou až tak úplně veselý? Něco prostě, co vás formovalo, ale nedalo by se to klasifikovat jako pozitivní? Po škole jsem byl v učení v Plzni, že jo? No, pak byla vojna, no akorát, no, ne, že jsem byl, 7 let jsem dělal v českých velenicích, v dílnách. Tam opravovali mašiny a vagony. No a tam jako ten komunismus byl jako napjatý, protože tam byly hranice, jo, PSáci tam byli, tam chodili se samopala, tak to nebylo moc pozudí. Já tam 7 let dělal, no. Potom teprve jsem se rozhoupal, dal jsem výpověď, odešel jsem, že jo. No třeba to nebyla dobrá vzpomínka, ale zase tam byl kamarád, který študoval v Praze, tady, a ten mi vozil desky. Za 250 korun za Komančů, to bylo jako kdyby jsem za to dal 100, že jo. To stojí 1000 korun, že jo. No, tak to bylo třeba, tam, ty velenice nebylo dobrý, ale zase jsem si tam užil s vlastníma deskama, taky jsem měl kamarády tam, taky přes Big Beat, že jo, a desky, takže taky to bylo dobrý, jo. Vy tady hodně mluvíte o kamarádech. Ano. Což je samozřejmost, všichni potřebujeme kamarády. Co ti kamarádi, kteří tehdy byli kamarádi, ano, a teď už třeba nejsou, a versus ty kamarádi, kteří vám vydrželi celý život, ano, se kterýma se ještě teď bavíte. Doslova jste zestárli společně. Ano, to... Na čem to drželo tady tohle přátelství? No, drželo to třeba s tím Jirkou Stávara na knížkách, filmech, že jo, a Big Beatu na deskách. Jo. To bylo to nejsilnější pouto, že jo. A potom jsme začali chodit na ty koncerty, a to jsme i zakončili, viděli koncerty, takový ty různý, tam jsme to hráli v nějaké Špelunce, že jo, nebo jsme jeli tam, že jo, Budějcích besed, že jo, to bylo, tam to bylo hrozný, ale bylo to zase dobrý, že tam byly spoustu skupin, které byly jako na hraně, že jo, co to si asi tolerovali, ale to se mi jako líbilo, že jsme viděli tam spoustu skupin, které teď spoustu nehrajou, že jo, nebo prostě neexistují, že jo, a to byl můj dobrý zážitek. Takže vlastně no, společný zájmy. Myslíte, že aby přátelství mohlo vydržet celý život, ano, tak tam musí být společný zájem. Ano, to že jsme měli partu, to ještě za Komančů a potom ještě přes a pak kamarád, ten nám dělal šefa, to jsme měli jako partu. Pátek, sobota, neděle, to ještě bylo tenkrát video přece. No, tak samozřejmě koncerty, že jo, tam jsme popíjeli, jedli a koukali jsme na koncerty, potom přišlo DVDčko, že jo. No ale kamarád, který nám šefoval, byli jsme asi 3 nebo 4 kluci, přišel listopad, že jo, tak ten se zase seznámil s jinýma pánama, no a bylo po, že jo. Tak mě už tam nezvali, že jo, já byl tady v Praze už, mě už tam nezvali a já jsem Jirkovi říkal, mě to nevadí, jo. Že on mě tam nezve, že jo. No, tak mě tam nezve, no a už je po partě, no. Kamarád nám umřel, v Teplicích, Ota, Bacitu, ten umřel, bohužel. Já nás opustil, no a už vůbec není nic, vůbec nic není. Takže teďka jste zůstal s tím Jirkou? S tím Jirkou, ano, teď jsem tam byl to 14 dní, tak jsem se šel ty Stony nový, jo. No a vždycky on vytáhne ty koncerty, oni ty firmy pouštějí ty koncerty, a ne všechny, že jo, protože to jsou peníze, že? No tak jsme koukali na koncerty, popíjeli, vypili jsme pašku a půl kořálky. No, jako za ty 2 dny, že jo. A třeba vzpomínáte i spolu? Mluvíte ano, o tom, co jsme kde zažili, Jirka 2x rozvěnený, 100x se stěhoval, já tam byl, že jo, tak vždycky vzpomínám, jak to bylo takhle, že jo, co jsme viděli, neviděli, že jo. Jsou to všechno krásné vzpomínky. Ano, to jsou, jo, je to fakt pěkný. Takže z toho, co já chápu, tak je strašně důležitý mít těch vzpomínek prostě fakt ano, hodně. A užít si ten pocit potom v tom stáří, co všechno jste prožil a tak. Jako teď chodím do té školky, že jo? A kdyby někdo přišel, že Karle, hele, tady máš 1 000 000 korun a nesmíš nikam chodit, do školky. Já chodím do lesní školky, tam nemáme vodu, elektriku, ani za korunu. Ani kdybys mi dal minul, tak říkám, vem si ho nazdar, protože já tam každý den chodím pondělí, úterý, pátek, něco zažiju s těma dětmi. Takhle bych nezažil nic. V zimě musíme topit, že jo? Když jsme byli na Botiči s Vozejkem, no, já na to mám vzpomínky úplně perfektní. Takže kdybych vám teďka nabídl 1 000 000 korun, za to, že budete sedět doma, ano. Ne. Ne. Za 1 000 000 korun bych měl 1 010 000 třeba, že jo. To asi jo, no. Ale z toho by si neužil nic. Já si užiju právě s těmi dětma tam. Že jo. V zimě se musí topit, ořát voda, že jo.
Mm-hmm. Jednou tak jsem jel z jedné akce, kde jsem byl fakt už hodně unavený, přepracovaný, totálně. No, no. Zavolal jsem si Uber, taxík, přijel ke mně taxikář. Já jsem si sedl na ty zadní sedačky, úplně jsem se rozpadl. Hotový, no. A ten taxikář mi říká, co pak, jste unavený. Aha. Panu taxikáři bylo, tuším, 60-70 let. Aha. A já říkám, no, jsem přepracovaný, úplně strašně mrtvej. A pan taxikář mi vysvětlil, že on ve svém mládí tak vedl firmu asi s 500 zaměstnancema. Každý den v 7 ráno do práce, 10 večer domů. Jo? Žena, děti, všechno. No a že si říkal, že si užije pak ten důchod, až všechno bude po všem. Jasně. No a došel do důchodu a zjistil, že se nudí a začal jezdit ten taxík, kdy se mu zachce. A řekl mi jednu větu, kterou si pamatuju doteď, že kdyby tehdy mohl takhle jezdit tím taxíkem, tak by to vyměnil za ten míň peněz. Radši míň peněz a víc času na to všechno, aby si to užil, než tu velkou práci. Ano, to je jasně. A hodně peněz. Takhle to vidíte. Ano, protože já jsem rád, že jsem v tom duchu, že se užívám v té školce, že jo, je tady ta organizace, tam jsem se přihlásil, že jo, že si to užívám, že nesedím doma, nekoukám do zdi, že jo. Třikrát za týden jsem venku, že jo. Jdu tam 6 hodin, zatopím v zimě, dám zát vodu, že jo, a po 4 hodině jsem doma. Jsem tam celý den s nima, že jo, protože je to celodenní školka, jako no. Je to lesní školka mezi námi, mezi stromy se to jmenuje, tak, no. Když jsme tam byl, tak pátek nám pršelo, tak jsme byli. Ten jak děti zmokli, jak já jsem přišel, zatopil se, aby se všechno usušilo, že jo. Dali, v obě jsme byli venku, pak po polenu už přestalo pršet, tak pak děti byly venku, no. Hmm. Tak takhle, já nesedím, nechci sedět doma, že jo. Když budeme mluvit o teď, ano. Jak vypadá váš klasický den teď v tenhle moment? Jako když jdu do školky? Jakýkoliv, vyberte. No, tak když jsem ráno... Třeba když nejdu do školky, tak mezi 7 a 8 vstanu, protože říkám, za co bych se válel v posteli, že na byli celou noc. Tak 7 udělám si snídaní, potom se podívám, no tak si pustím třeba nějakou desku, nebo si čtu, nebo si dělám ty desky, já na to ty obaly a tak. No a pak si udělám něco k jídlu, kolem 12. No a potom zase si čtu, nebo poslouchám desky do toho, že jo. No. A některý neposlouchám vůbec nic a potom bych poslouchal třeba týden, jo. To mám takový na přecháčku. A co je třeba jedna věc, na kterou se pravidelně těšíte jednou týdně, nebo co prostě na co se těšíte, na tu školku? No, těším se na školku, anebo se těším, když jsou ty burzy, že jo, teď byla na Barči burza, tak na co se těším, že jo. Uh-huh. Že jo, Němčoři tam mají desky za stovku. Uh-huh. Za stovku, tam je vždycky boj, že jo, to je jasný, i já bojuju. No a dají se tam na jako krásné věci z těch 70, jo, 60, oni tam mají dobrý věci. Je to vlastně zase ten sraz s lidma. Ano, zase tam jsou ty lidi, kteří znám od vidění nebo osobně, že jo. Kamarád, vlastně když jsem byl v Soběslavi na tom sídlišti, tak tam mám kamaráda a on bydlel asi o dva paneláky a já jsem ho vždycky potkal, on měl gelku a v tom měl deska. Potom zase ho potkal mě. A já měl vidět. A ani jiné, jsme nepřišli k sobě, jsme, hele, co tam máš a tak. Až tady v Praze jsme se sešli, tak tam se vždycky setkáváme. To je hezký. No. Když budeme mluvit o tom životě teď, ano. Vy mi přijdete strašně akční, hrozně aktivní, nechcete sedět doma. Nechci. Je třeba podle vás nějaká stigmatizace seniorů, která vám vadí? Prostě když se řekne senior, mladí si něco myslí a tak, ano. Je tam třeba něco, co vám prostě vadí, že si lidi myslí? No třeba si myslí, že všichni sedí doma, teď u televize, že jo, anebo se svou jídlem, že jo, nebo koukají, tak oni, já nic nemám proti těm sportovcům, teď je mistrovství hokej, že jo, tak čumějí na televizi, na to, protože mě to nezajímá vůbec. Vůbec, kdyby to nebylo, tak mě to, pro mě to jde kolem, že jo. Tak jasně, tak zase se mi nelíbí, že třeba oni nemají žádný, třeba ty důchodci nějaký nemají koníčka, že jo. Tak sedí jenom doma, koukají na televizi nebo do čas ven, že jo. Každý nemůže mít, každý je jiný teda, tak, aby to řekl dobře, že jo. No, tak to třeba to mi vadí. Každý by měl mít něco, že jo. Aspoň něco, že jo. Ale prostě největší ten problém, který tam teda vidíte, tak je, že se generalizuje, že všichni senioři sedí doma. Ano, to jasně. Je prostě úplná... Všichni tam nesedí, ale. Všichni tam nesedí. No, to ještě máme společně, chodíme do divadel. Mm-hmm. Chodíme do divadel, že jo, teď jsme byli, na čem jsme to byli, jo, Rozum a cit, jo,
tam přijela Bára konečně, no je paní, která se mi líbí, že jo. Aha. Ale ona byla právě, tam jsem se s ní seznámil ve školce, ona tam dělala lektorku ještě s Mančou a já tam akorát do toho přišel. Mm-hmm. No tak jsem teď nějak po ní dokukoval. Co už to paní Bára uvidí? No tak, no má to neuvidí, ona nemá televizi, ona je hodně přírodní člověk, kolo, čundry, vandry, teď je na nějaké chatě někde. Hlaba je ne. Ona přijela jenom kvůli tomu divadlu a říkala, zaplať pán, že jsi přijela, aspoň tě vidím. To je hezký. No, tak ona je teď na nějaké chatě, že jo? No a teď třeba byla ve Španělsku, šla ten pochod 1000 kilometrů, šla za měsíc. Jo? Kolik je let? 60. Ona je 20 mladší. No ale... 1000 kilometrů. No, 1000 za měsíc ušla. 6 kilometrů. A to mi vždycky podávala zprávy, jako kde je a tak. No, ale když takhle někam vyjede, tak to se mi líbí, pošle mi pohled. To je hezký. No, to má, to... Máte rád pohledy? No, teď už je to vlastně začalý věk, že jo, to už se moc neposílají, ale mám asi vodní 5 pohledů. Nebo takhle, kde ona byla. Okay. No, my s tím něco možná uděláme. Chtěl bych se zeptat, když se podíváte z retrospektivy na svůj život, ano. Když si vemete ty momenty, kdy jste teda byl šťastný, co je klíčem podle vás ke štěstí? No já si myslím, že by to měl jako spokojenost, aby člověk měl kolem sebe lidi, který má rád, a ty lidi, aby měli rád, ráda zase jeho, že jo. To je podle mě ke štěstí, že jo. Já nemusím mít auto, ani barák, ani cestu kolem světa. Já jsem říkal, kolikrát říkám ironicky. Mně by stačilo, kdybych měl, já mám peníze ve spořce, kdybych tam měl účet nějaký. A z toho bych si vybíral peníze na desky a na knížky. Nic mě nezajímají. Tohle by mi úplně stačí, ale já tam mám účet. Je ta Bára, ta dělá finanční poradkyni, tak ona mi tam zřídila účet. Jo? A když já něco potřebuju, to se mi tak ne, jsem ji naštval. Ale já s ním tak jezdím si koupovat desky do Brna, protože Bára tam studovala a tam je krámek se deskama u nádraží. A tam měli repurp, docela levný. No, to stálo 7 000, jo. No a tak jsem řekl, Báro, kdyby to šlo, hele, ty si to koupíš a syna se ti na to bude prášit. Já vám, hele, když já budu mít doma obraz Rembrandta, budu mít Terezu, tak si na něj mi bude taky prášit. A tady ty párplové, to proti tomu nic není, jo. No tak dobře, tak jo, tak mi dala 7 000, jo. Ale to já si říkám, a já už ti říkám, já už ti nebudu říkat o žádný peníze, o desky. Jedin bych mohl, že jo. A desky něco najdu. Takže klíčem ke štěstí by se dalo definovat. Mít něco svýho, ano, ano. Nesmí to být moc, ano. To znamená prostě luxusní auta a tak, ne, ale to, no ne. Fakt něco malýho, co ano. Prostě člověk může mít. Ano. A mít lidi, kteří mě mají rádi, ano. A kteří mám rád. Ano, ano. To je podle mě ke štěstí. Nepotřebuji mít auto, já chci mít poslední Rolling Stone doma desku. Já jsem včera moderoval díl mojí psychologie, kde jsme měli pana terapeuta, Radka Němce. A on tam vysvětloval, že vlastně cílem spokojeného člověka podle terapie tak je člověk, který je spokojený sám se sebou. Ano. Člověk, který je schopen se nudit prakticky, že nepotřebuje žádný externí, třeba alkohol, ano. Kouření, ano. Další drogy, gambling, ano. Ale prostě jenom člověk, který existuje ano. V tomhle světě a je spokojený. Ano. Myslíte, že je toho možné dosáhnout? Že to vidíte tak? No, já bych řekl, já když to mám jako sebe, tak jo. Já myslím, že je to. Máte rád život? Ano, užívám si to. Ty si i v důchodu si to užívám, že jo, ty desky, knížky, že jo. Pane Karle, jedna otázka, na kterou bych se chtěl zeptat ve všem respektu a ve vší úctě. Ano. Já jsem tohle probíral s paní majitelkou mezi námi, ano. Jestli je to v pořádku. Můžeme si promluvit, a pokud ne, je to naprosto v pořádku, promluvit o smrti? Ano. Protože když já jsem o tom se na tohle poprvé ptal, tak jestli to je v pořádku a hodně opatrně jsem okolo toho našlapoval, tak mi paní Jirglová řekla, že začala se smát a říká, to je úplně normální téma, to ano, jako se normálně ano. O tom baví. A já jsem byl úplně dobře, tak já to teda zkusím nějak opatrně, aby náhodou jsem neřekl něco špatně. Ne, ne. Samozřejmě, je vám 73 let, ano. Víme, jak funguje biologie, jak ano, funguje jasný. Člověk. Ano, ano. Bojíte se, nebo jak to vidíte? No, já vím, že to musí někdy přijít, že jo. Nebudu tady dostat, že jo. No, ale chci si to užít, než to přijde, že jo. No, to je jasný, jo. Zatím teda všechno funguje. Všechno, dopravdy, všechno, i tam to, že jo. Všechno funguje, že jo. To je bomba. No, no a jako, protože já mám furt nějakou činnost. Jsem v té školce, že jo, chodím na ty buduzy, že jo. A tak dále, do tábora jezdím. A ještě k sekře jezdím, mám ještě 2 segry.
Žešici a ve Vesi na Lužnici, tak já jsem furt jako v pohybě, furt, jo. Mm. Mám rád vlaky, protože celý život jsem dělal u dráhy, celý život jsem byl u dráhy, že? Tak mi se líbí vlaky právě. Takže furt něco, prosím, ano, dělat. Jo, ano. Hmm. A co myslíte, že bude potom? Nic? No možná, že něco je. Možná, že to mi říkala Monika právě. Říká, já bych tě jestli ještě něco po smrti, tak bych tě tak potrestala, že by si byl takový velký sál, tam by byly desky a ty by si musel najít tu desku, která hraje. Ty by bez toho, tam by byly jenom deska, no? A ty by si musel najít a každý rok by byl gramofon a tam si potom by si musel najít tu desku, která by to byla, která, a ona ptala, se ptala, která by to nebyl být stouní jednička, že jo? Mm-hmm. To je album jako hrom, že jo? Ale prostě jednoho dne to přijde. Ano, přijde to, ano, to já jsem si smížený, jasný, nebudu to tady dostat, co bych to udělal, že jo? Ale chci si to užít, chci si to užít, že jo? Jako jste říkal, tak já třeba o tom, že jste byl unavený z toho natáčení, já taky přijdu ze školy, jak mě byly záda nohy. To jasný, že celý den jsem na nohou tam. Ako když třeba zmoknem, nebo v zimě je mráz, jo, a když jsme potom pak, já zatopím, ty školce jsme vevnit, stejnak přijdu domů, vymrzlej, no ale zase si dám kafe nebo panáčka, že jo, něco si pojím, že pustím si desku. Požil jsem se teď, Bára mi požiděl, vlastně říkal, Karle, chtěl bys televizi. Já jsem nepřítel televize. Jo, to, ale pak jsem říkal, když jsem byl u toho Jirky, tam je art a tam bávají rockový koncerty. No už jsem toho viděl spoustu, mám rád filmy, tak tu a tam nějaký film, že jo. No a dokumenty, to se mi líbí. Na Dvojce a na Zoomu, že jo. No tak na to se koukám toho a říkám, dobře, že jsem si to pořídil, že jo. Zase to nehorotím tak, aby jsem na to koukal celý den. Jasně, ale jsem tam. Jsem tam, se podívám. Kupuju si program, že jo, tak se podívám, co se mi líbí, že jo, a tak dál, že jo. No a každý den zálezuji do posledu, až tu si knížku, už tam není zajímavý, jo, tak mě to nezajímá. No a když budeme mluvit teďka třeba o moderní době a budeme mluvit o tom, jak to teďka vypadá mezi mladými, tak strašně moc, určitě jste znal třeba i ze školy nějakého mladého kluka, který byl hodně tichej, takovej zavřený, jo? Je to normální. No ale teďka v téhle době internetu a sociálních sítích se to strašně všechno zesiluje. Ty lidi jsou u sebe doma, na počítači hrajou hry nebo a jakoby nežijou ten život takhle aktivně. Ano. Ale třeba by chtěli, ale mají strach. Mají strach se třeba seznámit, nebo si říká, hele, půjdeme tam a tam, sejdeme jsme tam a bude to, jako jsme to dělali třeba my, že jo, tenkrát nebyl internet, že jo, ani počítače, že jo. Tak jsme to třeba dělali takhle, že jo, nebo půjdeme do hospody. Prostě jít. No, budeme do hospody, že jo, nebo půjdeme na nějaký koncert, že jo, s městním Vírkou. No, tak ono to bylo takrát jiný, teď je taky jiný, že jo, ale já tomu fandím, protože to musí jít dopředu, že jo. Mm-hmm. Nemůžeme být třeba půjde ve středověku, že jo. Já počítač třeba nemám, že jo. Můj mladý mi dal ten laptop, protože je pan manažer u autů. Dal mi laptop a říká, ale jestli seš, vem si ho, protože oni dostali, samozřejmě pan manažer dostal novej. No já to měl doma ve skříni a potom mám kamarádku Brigitu. No a ta má dceru, ta dělá nějakou, ta tomu rozumí až moc, ta dělá nějakou sekretářku, nebo co já vím. Tak jsem jí to dal. Hele, jestli seš, tak si ho vem, já pro mě to nemá vůbec žádnou. Ale jako by nebráníte se teda tomu technologickému pokroku? Ne, naopak, já jsem rád, že jo, třeba v tom filmu, když kolikrát kozou, jak se natáčejí filmy, tak viděl jsem všechny díly a Indiana Jonesa a ten poslední, co jsem, to je perfektně natočený, to jsem čuměl na to, no. No tak to jsem, oni mají ty různý postupy, teď už udělají všechno ty příšery, a tak to mám rád, já mám rád i fantazii, filmy i knížky, jo. No tak to jsem rád, že oni dokážou vytvořit, že jo. To tenkrát nemohli třeba, že? To já jsem právě s ním, a počítač mi nevadí, musí to být, to doba to přinesla. Je to krásný a myslím si, že z tohohle si může hodně lidí vzít inspiraci. Protože aby... tady ta organizace, to je perfektní, že jo? No a oni mi vlastně udělali to, že já nesedím doma a chodím ven. No a šéfky tam máme ve školce, perfektní, jo? Dvě ženský tam máme, to je soukromá školka, perfektní, to je nádherné, no. Dobře, a kdybyste teďka mohl promluvit mladým 15, 20, 25 let lidem, kteří se na tohle koukají a budou slyšet každé vaše slovo. Ano. Představte si, že tentokrát před vámi nejsou děti ve školce, ale je před váma prostě tahle ta skupina 15 až 30 let, jo. A uslyší všechno, co jim řeknete. Jo.
Co byste jim řekl? No, já bych řekl, aby byli svoje, aby se nenechali zdobnout, že jo, aby měli svůj názor na ty věci, že jo, a aby se chovali samozřejmě slušně, že jo, jasně, že jo, protože to se, a hlavně, aby se chovali slušně k ženám, že jo, protože to jsem se vždycky choval, že jo, no a aby si ten život udělali pěkný, protože všechno není jenom o penězích, ale o tom mít auto a barák jako hrát, že jo, ale spoustu lidí na to slyší, no. A čím si udělá člověk život pěkný? Tím třeba, že třeba já, když mluvím za sebe, že si koupí nějakou pěknou desku nebo knížku, že jo? Nebo když si ten dostičný udělá, postaví pěkný baráček, že jo? A stará se o to, nebo má nějaký auto, tak se stará o to auto. Jako každý má něco. Že? Prostě mít něco v životě. Ano, něco mít. Cokoliv, mít ano. Něco. A co třeba, když se na tohle kouká teďka ano. Člověk, který nic takového nemá a neví, jak to má najít? Hmm. Pro co žít, jakoby. Uh-huh. Že pro vás je to jednoduchý, vy jste od malička kapely, desky a tak dále, ale třeba někteří lidé mladí, tak prostě jsou na základní škole, neví, co budou dělat na střední, neví, kam půjdou na střední, prostě nemají nic v životě a teďka se to snaží najít a někteří to třeba pak urputně vyhledávají ve vztazích, že třeba chtějí najít prostě ženskou a s tou ženskou všechno, pak se spálejí, jsou nešťastní, nejsou schopní být sami se sebou. Ano. Takže jak to najít, to pro co žít? No já si myslím, že se to asi nenajde hned na poprvé třeba, že člověk se spálí, že jo, to jsem vlastně poznal taky, že jo, a potom to musí zkusit znovu, že jo, když má štěstí, že jo, tak to vyjde, no ale neměl by, je, ono se to nepovedlo, tak to nechám, že jo, a nějak to proklepu. To ne, to já si myslím, Zkoušet. Ano, jasně, že těch ženských, že to řeknu, i těch věcí je kolem nás spoustu. Jo. Furt se dá nějak začít. Pane Karole, vy jste mluvil o nějakém průseru. Ano, ten jsem měl. Z čeho se můžou lidi poučit, co neudělat? No já jsem si poučil toho, protože jsem si, mám peníze, my jim poslali prostě dopis, že velký úvěr, vám půjčíme hodně peněz. Říká, to by si mohl na desky, já jsem to přehnal, zase si moc peněz. Pak už jsem to začal splácet, dokonce jsem blbec ani neplatil nájem, to bylo nejhorší hloupo, co jsem udělal. Jsem u mě David, ten mě vyhodil z bytu, ale měl jsem štěstí, že jsem byl v té školce, tak tam mi holky, ta jsem jasně azyl. No a Vára, že jo, ta moje dobrá duše, tak ta říkala, hele, ale takhle to nepůjde, že jo, tak zavolala Davidovi, toho ukecala, tak já jsem se vrátil do bytu, ale všechny desky, co jsem měl, jsme dali, ona má bráchu taky výbíťáka na internet. Tak to bylo 37 banánovek. Takový velký vozík, tam bylo 37 banánovek desek. Ale to mi ještě zbyly 3 skříně doma. To ještě mám doma 3 skříně desek, to mi zůstalo. No tak tohle to bylo desek, já nevím. Ale on se to, ty desky se prodali a zaplatil se ten úvěr, skoro úvěr a ten dluh na bytě, to všechno jsem měl smocený, ale Bára říkala, ne, ale my jim nezaplatíme všechny desky, protože když ty budeš potřebovat nějaký peníze, tak já ti je vyndám a budeš si teda co skoupit, jo? Jako třeba ty pár plíky, nebo mi žehlička mi bouchla. Tak jsem zavolal, báží mě bouchla žehlička, dále mi 1000, já jsem skoupil žehličku. A tak dále, že jo, protože říkal, abys tam měl nějaký peníze. A ona mi pozici účet udělala a tam mi chodí každý měsíc 6000. A ty říká, Karle, už to budeš mít splacený. A to byly mu největší pruse. A bylo to 37 banánovek. Nevím, kolik je to desek. A není to stejně, ale prostě takový jako šílený, že vám prostě pošle dopis, jako hele, půjčte si od nás peníze. Jakože, kolik lidí by si řeklo, jo, to je dobrý nápad, protože tam vidí to, kolik peněz si můžou půjčit. No, to jsem udělal já, že jo. Protože z toho budeš mít spoustu desek, to jsem měl, že jo, to neříkám, že ne, že jo. No ale tak jsem říkal, ty jsi udělal blbost, jo. A říkal, málem jsem skočil pod blbostem, jo. No a Bára mě z toho vytáhla vlastně, protože říkal, prodáme desky, že jo, dali jsme to na ten internet s tím bráchou její, že jo, no a nějaký kamarád přijel, ten to všechno koupil, to byl takový štost peněz, já to ani nechtěl vidět. No a on se to zaplatilo, ten dluh se skoro zaplatil, i ten dluh na bytě, že jo, tak se zase z toho dostal, jo. David mi vrátil píče, že jo, se to srovnalo. Takže prostě za každou cenu dávat si pozor na půjčování peněz. Ano, to už nechci ani korunu. Ani korunu bys nekoupil, protože to mi vlastně vyučilo. No. A pak jsem říkal, teď nemusíš mít jenom všechny desky. Nebudeš tady dostalet, že jo. Jako jsem tenkrát chtěl, že jo. Jsem chtěl mít jenom strašně desky. Po zemi jsem to měl. Ve výmáku, ložnici, plný skříně. To bylo přehnaný, to bylo.
Mně přijde, že tohle se strašně vrací k tomu, jak jsme mluvili o tom, že člověk musí mít kolem sebe lidi, který má rád a lidi, který mají rádi. Ano, pomůžu. Jak by to dopadlo, kdybyste je neměl? No to už by byl asi pod mostem, že jo. Protože já jsem neměl klíče odbytu a holky mi dali azyl ve školce. Tak tam jsem vlastně bydlel ve školce. No. Já jsem nemohl do bytu, že jo. Jako peníze jsem měl. Ale jak rychle to šlo, že? Prostě jedna chyba. Ano, a už to šlo pak samo, že jo. No ale potom Bára zavolala Davidovi, tak mu asi promluvila do duše, jo, tak David s tím souhlasil, jo, tak jsem přijel, vrátil mi klíče, no a já jsem se tam zase nacihoval zpátek z té školky, jo. No, takže pak už to, teď už to funguje dobře, jo. Jedna chyba, no. No, to byla moje největší chyba, no. To, jako já to uznávám, že se to udělal, že to byla blbost, jo, to já uznávám. Já nechci se z toho vymlouvat. Pane Karle, děkuji moc, že jste přišel. No, není tak. Moc, já jsem rád, že s námi popovídal. No, že jsem přišel a když budete chtít, tak jsem v dispozici. Tak jo, když teď zavolám. Ano, jasně. Tady přes holky. Klidně. Aby to, co děláme, mělo smysl, měli bychom vám dát příležitost se nějakým způsobem zapojit. Proto se právě teď na obrazovce objeví adresa, kam můžete poslat dopis Karlovi, anebo třeba mu poslat desku, pokud budete chtít. Vše, co pošlete sem, tady do mezi námi, tak se mu předá a my vám dáme vědět, že to dostal.